To je slušný biják, co? Jo, to jo, ale to 3Dčko mě, musím říct, nějak moc jako nevzalo, nevím. No, jsem to takový rozmazaný, takový dvojitej obraz. Porouchaný brejle, si myslím. Brejle porouchaný? To jsme ale hlásili hnedka na začátku. By ti je vyměnili. Vyměnili. To buď rád, že tě nechají zacálovat. Zacálovat, no tak to sotva, ale. Ty krása, si ukrad? Musíš vrátit, teď to stojí litr. No, litr jo, tohle stojí litr, co no. Na tom prosím tě stojí litr? Hele, jestli jsi na to takhle makal, tak se vůbec nedivím, že jsi nic neviděl. No jo, ale já jsem si to předtím jako přeleštěl kapesníkem, že jo. No, tak to jsi pěkně protože mají to vždycky předtím čistí. Takhle si to jenom zhoršil. Hele, tady je nějaký tlačítko. Jsi blesk, tím se to pouští, ne, ty moulo. A jo, čím se to pak jako vypne, asi tím samým, ne? To se na konci vypne samo, až film skončí. S tebou zase příště někam půjdu, ty bambulo. Pojď to radši vrátit. Ale třeba by to šlo ještě k něčemu použít, třeba se s tím opalovat, nebo tak já nevím. Tak kde pak, ty brýle k ničemu nejsou. Ještě k sledování filmu, jo.